Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu. Dneska jsem tady opět sama a akorát tady dodělávám svůj tutoriál v restaurant něčem, nevím čem. No, chápeme se, teďka je to prostě hodně hraná hra. A Venda už to teda hrál, takže mě byla tak trochu jako doporučená, takže to všechno zkouším. Nevím, jestli to dělám dobře, doufám, že jo. A mám to mega nahlas, takže navíc mám otevřený okno, takže uslyšíte i vrtačky za prostě, chápeme se. A je nehorázný bedro. Dneska jsem se ani nemalovala, takže vypadám úplně brutálně hrozně. Ne, vypadám dobře. A jdem si zahrát vlastně tuhleto hru. Byla mi doporučena skrz to, že vlastně celkem takovýhle hry mě že baví, co si pamatujete, tak třeba Pizza Place, tak to mě hodně bavila. Tak tohle je svým způsobem něco podobného, akorát jo, ty prachy bych si chtěla vzít, ale jak je mám sebrat? Aha, dobře, ano, Big Shop, no jasný, to jsem už viděla, to jsem taky už viděla, to jsem mi už ukazoval. O, konečně, klasika, krása. Takže už to mám, prosím. Kuk, ale kuk nechci dělat. Budu doufat, že už to mám a už můžu jít pryč. Do pryčic nemám. Ježišmarja, to na to člověk fakt musí čumět, co chce a já budu chtít. Samozřejmě na tohle to, na nic jiného, že nemám. Dobře, ty jsi teda kuchár a kam jako chodíš, když máš být jako kuchař? No, nevadí. Doufám, že se vám to bude líbit a vůbec mě nehejděte, že to dělám blbě, že to dělám špatně či pomalu. Já se to musím naučit. A jak se to naučíte, když to děláte blbě, jak jinak? Jo, a počkat, já myslela, že tady bude jenom jeden a ne všichni čtyři naraz. Dobře, tak všichni si sedněte úplně kamkoliv, že jo. Každý úplně jinam, ok, jo, to dám sem. A už půjdeš vařit? A nebo, dobře, tak já budu vařit. A ty děláš co? Co jsem si to koupila? Dobře, nebudu se ptát, co dělá, ale je tady nějak moc lidí a ty mi vůbec nepomáháš, což bych... Jo, že bys mi konečně začal pomáhat? Oh, ne, on něco dělá. No nevadí, tak mi budeme pomáhat, to jako budu tady dělat jako takovou lítačku úplně nehoráznou, jako obří, když to tak řeknu, že já tady mám sedět v gauči na sedačce a válet si čunky a nic nedělat a ne, že tady budu... Aha, dobře, tak tohle to vezmu, tohle to dám sem. Jasný, on mi je dodělá, hustý, no konečně něco dělá, že jo, užitečnýho. Jasný, tady tak něco uděláme. Tobě jsem už objednávala, že jo? Dobře. Kamže to mám dát? Joha, já jsem si zase... Jasný. Takže já mám za úkol teďka v podstatě brát od lidí lístky, usazovat je a zároveň dávat jídla i do sporáku a on to bere ze sporáku a dělá v jiném sporáku. Jestli to chápu dobře, sice by mě zajímalo, k čemu jsou ty dva sporáky. Jeden je jako plynový a druhý je jako elektrický, nebo jak to mám chápat? Nebudu radši nad tím přemýšlet, to bude možná asi nejlepší nápad, co mě asi kdy napad, co si budem. Už odešel. Jasně, takže teďka budu sbírat prachy a nádobí a uklízet to dobře. Zároveň tady už můžeme někoho usadit, jsem koukala, ježišmarja. Musí se nechat, že to je běhačka, takže dávám tomu plus, že vlastně nemusíte furt čekat, než se něco bude dít a že to bude trvat. Aha, já už to mám, nemám, až teď to mám. A tak ví to, že je to fakt, musí se nechat, že rychlý a musíte furt čumět, kdo je tady novej a kdo si objednal. Takže tohle musí se nechat, že na plus, obří plus, že chápeme se. No nic, už to moc okecávám. No, kdy to market neokecává. Asi neznám takový video, nevadí. Ježišmarja, můžeš si to... Tak vás takhle usadím. Dobře, tak ne. Tak si sedněte. A já chci ty prachy. Sice asi myslím si, že je dost nevhodný takhle chodit do prčic. Vážně jsem si zase musela vzít to jídlo, který není uvařený. Je to dost nevkusný, když chodím po stolech. Ale možná aspoň děláte si to kratší, takže je to mnohem lepší. Já chtěla jako rychlovka, ale musíte fakt na to dávat... Jo, sem jdu, že jo, dobrý, fuh. jsem myslela, že jdu špatně. Tady to trvá, tamhle to trvá. Aspoň už mi udělal jídlo, že jo? Udělal mi druhý jídlo, kam jdu, jo. Ok, zase jsem si vzala to jídlo, který jsem nechtěla, ale nevadí. A ještě, jo, dobrý. Tak zase máme takovou pohodičku a můžeme si dát šlofíka, ne, dělám si srandu. I když takhle to fakt jako funguje, když se to tak vezme, že největší nával na vás přijde, takhle když jako děláte v hoteli nebo v restauraci a tak. Začala jsem to na praxích a neřív je takový záhul jako obří, že co mám dělat první, co mám dělat první a pak. Ježišmarja, tady je nuda, proč někdo nechodí, jo. Takže naprosto to chápu, že teďka je tady narváno, ale typuju, že tady bude narváno celou dobu. Jinak už se nám hezky zvedají penízky a já se kouknu, koho bychom si mohli koupit pak. Ale já chci taky něco dělat, ale možná si ho koupím tohohle toho. Tak tenhle, ten se mi líbí. Ten mi bude brát jenom prachy, anebo mi bude i obsluhovat ty lidi, nebo co všechno bude dělat. Já mu pomůžu, že jo, já tady nechci prostě sedět a čumět, takže to. Jinak koukala jsem tady, že pak je i vlastně horní, jasně, za 4,5 tisíce, ty kráso, tak to nebudu mít ani doteď. Je jasný, on si teďka obsluhuje, ale že by, no proto, že si vzal ty peníze. Ale jo, já mu samozřejmě pomůžu, že já nejsem labuť. Jo, chudák. Začíná mě štvát ty vrtačky, takže chvilku mi dejte, já to jdu zavřít, už mě to fakt začíná štvát. Musím říct, že je to mnohem lepší, že naproti dělají chodník a úplně jo, super, nemůžete to dělat nikdy jindy. To samý včera. Já si dávám hezkýho šlofíka, jako kdyby to nebylo celkem u mě známý a najednou soused začne vrtat, jako hrozný. Co si budu? Vůbec jsem se nevyspala. Vyspala, ale jako ještě bych klidně jako si dáchla, že jo, nevadím. Ok, takže zase opět máme restaurace svým způsobem plnou. Celkem mě zajímalo, jestli tady budou jenom ty dva stoly, nebo typuju asi, že pak budou stoly i tady, protože to je takový jako hodně prázdný, co si budeme, jo. Jsem ráda, že se vám tady líbí, že jo. Jo, takhle, my můžeme i takhle, level 1. A co s tím? Jasný, to se nám pak bude otvírat. A takhle nám ukazuje vlastně, kolik co stojí. Dobře. Za 450. Mám si koupit Boba? Nebo radši toho Jacka si koupíme. Ten stojí sice o 25 korun nebo 25 dolarů míň, ale kuchař se bude hodit, protože tenhle tento moc jako stíhá to, ale mohlo by to být rychlejší samozřejmě. A navíc tohle to ještě zvládnu dělat sama. Nebo takhle, pomáhat tomu, co tady obsluhuje, tak to zvládnu ještě já. To vaření už není jako moje parketa, co si budem. To už jako, to už mi moc jako nejede. Takže tady ti objednám, jsem rychlejší a tady budu taky rychlejší, než by mě to těšilo. Dobře, tak teďka budu kuchař. Já škoda, že se vám tam ještě jakoby ne... Hej, škoda, že se vám tam ještě nepředělá vždycky jakoby váš outfit na to, co právě děláte. To by bylo fakt hustý. Ušijte, žerte, já chci peníze, abych si mohla vydělat na tam toho kluka. Takže si chvilku počkáme a počkám si na to, až našetřím těch 425 dolarů. No, tak jsem se rozhodla, teďka chvilku nebudu do své restauraci a jdem se podívat samozřejmě, jak to tady vypadá. Oho, tady už někdo má 3 patra, hustý. Na to se těším taky, až bude mít samozřejmě víc pater a musí se nechat, že tady je hezký parčík. Je to hezký, sice asi málo kdo chodí ven, bych řekla, ale vypadá to hezky, jo, vypadá to fakt hezky a na hru hodně restaurací tady je. Samozřejmě tady máme i ten velký shop, tam jsme se jakoby mohli podívat, co tam mají. Ale to taky zjistíme a restaurace mi bude aspoň teďka chvilku vydělávat sama, když máme svým způsobem to jakoby o tom. Jo, tady se jasný, tady se dá vylepšovat kup za 22 tisíce. Oh, i myčku, jasný, to máme tohle. Za 5 kilo. Čemu to je? Oh, židličky. Oh, to pak budem Až teda budem hodně dál, teďka bych to nechala takovýto na základu, ale strašně by se mi líbilo tohleto hodně vytvářet jako do nějakého designu. Co když koupím tohleto? A koupím i židli. Teďka mě to nezabije, zase budu muset teda šetřit, což je takový na prd. Vůbec nevadí. Ok, tady jsou jasné podlahy. Jasný, tady to nic není. Ale dobrý, to fakt tady budeme dělat hezky do designu. Jo, jsou tady i kytky. Hustý. Tahleta červená se mi líbí. Ne, tahleta je hustá. No nic, to pak uděláme, až fakt jako někdy budeme za vodou a budeme mít naše tříno, což bude chvilku trvat, to nevadí. A já se tady teleportnu. Super. Já, my to můžeme chodit i přes tohleto, jasný. Nevadí, prošli jsme se. Prošli jsme se a viděli jsme aspoň přírodu. Jak to tady bylo hezký. Jo, tohle jsem nechtěla. Dave, seš pomalej. Seš pomalej. A jsem rychlejší než Dave. Nevadí, tak ho tady usadíme a vezmeme si prachy, že jo. Který jsme si teďka utratili. Ha, super, takže teďka fakt budeme už čekat a našetříme na těch $425. Tady máme takový balík hustý. 200 pade? Jsem posral. No nic, já jsem zatím přišla, jsem sem dala ten stůl s tou jednou židličkou, ale absolutně nevím, takže to mi napište do komentářů, jak mám obrátit tu druhou židličku. Ona se mi furt staví takhle a já nevím, jak ji mám otočit. Asi jsem fakt jako dement, ale fakt to nevím. Zkoušela jsem různý tlačítka a to prostě nefunguje. No nic, my už máme teda... Jejda. Jo, já jsem ho zavřela. Nevadí. Nevadí. Aspoň tady máme prachy. Já nakoupím toho kucháře. Ať máme samozřejmě dalšího pomocníka. A je úplně pecka, že máme prostě už dva kuchaře. Super. No nic lidi, já bych to tady asi ukončila, takhle začátek je super, asi bych to nechala, já možná asi budu za kamerou chvilku hrát, abych samozřejmě měla toho víc a tak. A určitě z toho udělám i nějakou asi sérii, vidím to tak, protože musím říct, že mi to začíná jako bavit. Což je asi špatně, co? No nic, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.